strach pracovať. No, on sa trápala, vidíš to? Už to máš príklad a je to.
Ticha! Poprosím obě dámy do sedu na letrice. The final victory is ceremony. Bangalore, you get it? They say sedy. Ještě rychle rozlučí. Sinová, hrabry, vítězí. Sandra Mačko! Ale poprosím kouří plánu. Sedy a Pastro. Novou mezinárodní herystyni Českého svazu fotbalu a kopro, která si je dorálčík, majitel Tiger týmu a organizátor MMA Fighting Zone 10. prosince v Areně Sparta. Takže... Vidíte, že to tam pověsí? Lucia Skárová a pohár pro vítězku Sandra Mačková.